Volby do pražského zastupitelstva skončily. Už teď je ale jisté, že o chvíli napětí rozhodně nebude nouze. Začala totiž povolební vyjednávání o nové koalici. Tu by mohli utvořit Piráti s občanskou iniciativou Praha sobě a s uskupením Spojené síly pro Prahu. Dohromady by měli v 65 členem zastupitelstvu 39 hlasů. My jsme předložili konkrétní konstruktivní nabídku našim potenciálním koaličním partnerům. Ta nabídka je založená na tom, že bychom měli mít nějakou sdílenou vizi rozvoje Prahy. V té my vidíme jako zásadní priority Pirátů především transparentnost, je to digitální služby pro občany a je to řešení té krize bydlení. Dále Piráti požadují také post primátora. Přišli proto s nabídkou pro možné koaliční partnery, podle které by Spojené síly pro Prahu a Praha sobě dostali po 4 místech v Pražské radě. Mě trošku překvapuje, že zrovna Piráti navrhují hlavně dělit funkce, nikoliv to, co koalice bude dělat pro lidi. My bychom se rádi nejprve dohodli na podrobném programu, co případná koalice bude 4 roky dělat pro rozvoj hlavního města Prahy. Určitou logiku by mělo, kdyby se primátorem stal ten, který dostal nejvíc hlasů a ten, který má největší zkušenosti s komunální pražskou politikou. Ale my za Praha sobě říkáme, že na personálních otázkách, na osobních ambicích ta změna v Praze nestroskotá. O sestavení koalice v Praze přemýšlí i ODS. První místopředsedkyně strany Alexandra Udženija vyzvala k vyjednávání Spojené síly pro Prahu a iniciativu Praha sobě. Její lídr Jan Čižinský ale s občanskými demokraty jednat odmítá. Neuvažujete nějakým způsobem, že přehodnotíte ten postoj? Já chápu, že pro paní Udženiji musí být úplným šokem, že existuje politik a politická iniciativa, která říká totéž před volbami i po volbách. Žádali jsme o schůzku nebo a budeme i nadále vyzývat pana Čižinského Prahu sobě, aby se s náma sešel, protože vůbec nevidíme důvod, proč se nechce někdo sejít s vítězem, když ty programové proniky by tam mohly být. Nejmenší koaliční potenciál má v Praze v tuto chvíli hnutí ANO, které se ve volbách umístilo na posledním 5. místě. Náš volební výsledek, jakkoliv jsou ty rozdíly malé, je nějaký a proto očekáváme, s čím přijdou. Volby v Praze vyhráli občanští demokraté se ziskem téměř 18% hlasů. Těsně za nimi se umístili Piráti. A třetí skončila občanská iniciativa Praha sobě. Natálie Forsterová, Televize Praha.